přirozeně, řekl bych, konečně, než třeba ten Teodor. Já jsem si to definitivně sechnul, protože mi bylo 30 let a my jsme natočili první single Jarový koktejl tehdy a vím, že jsem právě to nechtal, tu písničku, že jsem to nelíbí. Ale já jsem myslím, když Karla Gota někdo vystřídal, takže že to byla taková okamžitá móda, jako ve změně, jako když to byl třeba Duchačů za tak krátkou dobu. Kdo? No, já si myslím, že je to dílem jeho osobnosti samozřejmě a dílem úspěšných písniček, které v minulém roce co to měl, je? Na Mátku uvedu. Zlatá hvězda. Antirus bratislavské liry. Získal zlatého slavíka. Jaké to pro vás bylo, když jste seděl v sále a uslyšel jste... Mladé světe, že potřebuju se hněď. A to si ten redaktora Mladého světa Jana Krutu. No, teď si vyndrknu. Ale bylo to všechno v zájmu objektivizace žebříčku za toho slavíka. Koncem 70. let byla taková brněnská secesistická akce s jistým Ludvíkem Kovandou, což byl takový maskot brněnský, na druhou stranu to byl člověk handicapovaný, postižený. To vypadá jako tučňák. Že vypadáš jako tučňák? Ne, to oko, tak to vypadá jako tučňák. Tam? Ježiši! Hlavu nahoru, bradu, bradu, bradu. A teď se podívej doprava. Doprava se podívej. Celý mu hlavu. Tak, ano. A zpátky. Neleva.